Dobrý den, v dnešním díle seriálu Simulant verze 4 se budeme věnovat nástroji topologie, který umožňuje uživateli automatické vykreslení struktury sítě a poskytuje globální informace o celém systému na třech úrovních pracovní plochy od náhledu na systém jako celek až po detailní pohled na jednotlivé prvky. Automatické vykreslování probíhá na základě protokolu LLDP verze 2 a je podmíněno verzí firmware 54 a vyšší. Jsou do něho zahrnuta všechna zařízení, která jsou zobrazena v seznamu zařízení. V hlavním panelu nástrojů klikněte na ikonu Topologie. Pokud se vám zobrazí informační hlášení, bude po jejím potvrzení předchozí topologie, která byla uložena v projektu, smazána a přepsána novou. Simulant začne stahovat potřebné informace ze zařízení. Ve sloupečku Stav pak můžete tento průběh sledovat. Dokončení je znázorněno popisem OK a v informační liště přibude zápis o jeho úspěšném ukončení. Pokud z nějakého důvodu není možné ze zařízení informace přečíst, bude zobrazen podrobný výpis celé události. Dialogové okno potvrďte tlačítkem OK. Otevře se top pracovní plocha, na které se celý systém zobrazuje jako blokové schéma. Jednotlivé kruhy jsou zobrazeny jako symboly kruhu a switchy jsou do nich zařazeny podle ID. Multiringová zařízení sloužící ke spojování kruhu mají proto zobrazen náhled na jejich čelní panel již v této úrovni. RSTP topologie je zobrazena pod symbolem kruhu, ale s odlišnou barvou a popisem. Poklikáním na symbol pak přecházíte o úroveň níže. Tato pracovní plocha se nazývá podle použitého protokolu kruh nebo non-ring. Nejnižší úrovní je pak pracovní plocha Detail, ve které se zobrazují čelní panílky jednotlivých zařízení a zařízení k ním připojená. Z této pracovní plochy je možné přejít na MIOS jednotky připojené právě k tomuto zařízení. Na pracovních plochách TOP, KRUH, non ring je možné používat diagnostické nástroje, jako je datový provoz, stav linky, stav kruhu, RSTP a další. Pro Detail a MIOS pak vyčítání provozních stavů slouží nástroj Online Info. Ten umožňuje zobrazit aktivitu portů, stavy vstupů a výstupů, hodnoty napájení, stav poe, signalizaci ledek a další. V levé části obrazovky se nachází manažer pro organizaci objektů na pracovních plochách. Pod záložkou vše jsou umístěny všechny prvky, které jsou zařazeny do projektu. To nepřiřazené pak spadají všechny objekty obsažené v projektu, ale nepřiřazené na žádné z pracovních ploch. Pokud tedy projekt obsahuje například switch se starší verzí firmware bez LLDP protokolu, bude po vykreslení zařazen právě do tohoto umístění, ze kterého je možné pomocí tažení jej umístit na libovolnou pozici. Objekty třetích stran, jako jsou kamery, servery, počítače, ale také všechna metal zařízení se přidávají do projektu pomocí tlačítka přidat v hlavním panelu nástrojů. V topologii pak přidané zařízení najdeme v okně Manažer a z něho stačí přetáhnout nové zařízení do topologie. Následně lze napojit na port pomocí nástroje Chain. Druhou možností je pravé kliknutí na daný port zařízení v nejnižší úrovni Detail. Zařízení přidáme přímo bez nutnosti manažera a už napojené. Těmto objektům je dále možné měnit jejich ikony a vlastnosti nebo změnit připojení. Smazání zařízení je možné zmačknutím tlačítka Delete na označeném objektu nebo v seznamu zařízení přes tlačítko Smazat. Pokud by vám bylo cokoliv nejasné, neváhejte kontaktovat naši technickou podporu. Děkuji za pozornost a těším se na shledanou u dalších videí.